Zdravím všechny příznivce mého kanálu a dnes jsem si pro vás vybral mapu. Tahle mapa se jmenuje Rise of Gods, nebo nějak tak. A dnes vám vlastně chci udělat takovou recenzi. Uděláme ji na více díl. A pravidla jsou: hrajte na Peaceful. Ano. Ničte žádné bloky. Nekraftěte. Nevím. Pokud je vás to více než 2, můžete používat teleporty. Hrajte v 1.1 a nepoužívejte ty liany. Čekejte. A co mi to zpíše? Málo. Ježiši. No nic se dál. Nevím. Informace. To si postupujte to video. No, mám tady lodičku. Takto. Příběh, to nebudu číst. Lodička. Ježiši. Počkejte. Epic. Ano. Epic. Zabrzdíme. Rozbíjí se. Tak. Dobrý. Poslouchejte hudbu, abyste relaxovali. To music disk. Slyšíte něco? Aha. A trošku si to stiším. No, pokračujeme. To je fakt ale epic. Točíme 4 minutky. Za chvilku bychom to mohli skončit. Vlastně já už jsem tu, ježiši, tetrapas. Já jsem tu chvilku hrál. No ale řeknu vám, o co jde. Tam, když to přeskáčete, tak tam budou tajné dveře, ty povedou nahoru k tomu stromu, tam jsou pravidla, to si když tak udělejte. Jinak, jak jste vylezli, ne, počkejte, já jsem to dělal tak, že jsem vylezl nahoru, tam je cesta, přesně, jakože můžete skákat, ale je tam cesta. No a pak ze zhora skočíte sem, tady aktivujete ten pressure plate, tady se vám vysune tento schodek, potom schodku vylezete a to je všechno a potom se vlastně snažíte
já jsem to tady trošku poničil. Za tohle se strašně omlouvám, ale vydržte to, já tady si givnu 2 bloky a dám, já tam nedosáhnu. Tak to, no nic. Teď jo. A nic. Každý se. Já bych nejradši pouštěl ty lány, mě to strašně láká. Dobrý. Tohle bude asi trošku nadlouho. Já bych to při nejhorším stopnul. Ale vypadá to, že pro dnešní díl by to bylo asi všechno. Bylo asi všechno. Že pro dnešní díl by to bylo asi všechno. Já to tam updatenu. Další díl nevím, kdy bude. Nevím, kdy bude, ale bude. A to slibuju. Ach jo, já už tam ten nejradši vyskočil. Následuju. Uvidíme se příště, znovu tady. A já se to pokusím přeskákat a až to přeskáču, tak zase budeme točit tam. Takže já toto přeskáču a v příštím videu tam v off-screen tam přeskáču a v příštím videu tam budu, tak jo. Takže pro dnešek by to bylo všechno, takže čus čus.